Přemýšleli jste už někdy o tom, jak vznikl svět, příroda nebo člověk a jakou roli přitom hraje věda? Slyšeli jste už někdy o evoluční teorii? Patříte mezi takzvané skeptiky, kteří jsou přesvědčeni, že evoluce je tím nejpřesnějším a nejlépe zdokumentovaným vysvětlením našeho původu? I když je evoluční teorie pro mnohé stejně nepřemožitelná jako bájný bojovník Achilles ve svém zlatém brnění, stále se objevují noví a noví vědci, kteří při zkoumání důkazů docházejí k velmi odlišným závěrům ohledně našeho původu. Představíme vám pozoruhodné výpovědi 15 univerzitních vědců pracujících na prestižních světových vědeckých pracovištích. Závěry, ke kterým docházejí, jsou šokující. Většina lidí dosud nikdy neslyšela vědeckou kritiku evolučního světonázoru. Není tedy divu, že v něj věří. Co když je ale vše jinak? Co když vědecké poznatky ukazují jiným směrem, než jsme byli dosud zvyklí uvažovat? Budeme i tak ochotni změnit své stanovisko? Představujeme vám největší slabiny moderní evoluční teorie v oblastech považovaných za její hlavní pilíře. Seznamte se s Achillovými patami evoluce. Přirozený výběr, moderní genetika a DNA, původ života, fosilní záznam, geologický záznam, radioizotopové datování, kosmologie, etické důsledky. Můžete si jej zakoupit na DVD v e-shopu Maranatha.